Strana 32, cvičení 4, přečteme si zadání. V logických řadách doplňte chybějící čísla. Takže tato řada 94, 88, 81, 75, 68 má mít nějakou logiku. Takže jakou logiku tam má? Musíme se na to podívat a zauvažovat. 94,88, tak já zkusím, o kolik to bylo sníženo. Takže počítám, to je minus 6. 94 minus 6 rovná se 88. Potkali jsme se s řadami, kdy ty následné byly stále snižovány po 6. Takže 88 minus 6 rovná se 82 a to teda není. Takže tady bude poníženo o něco jiného. 88, 81, jo, to je minus 7. Aha, že by se to střídalo, tak to zkusíme. 81 minus 6 a to už 75 je, čili základ k tomu, abychom to objevili, tady by se to mělo rovnat minus 7. 75 minus 7, ano, rovná se 68. Takže můj předpoklad tady minus 6, tady minus 7, a potom to dává logiku. Potom vznikne logická řada. Takže 68 minus 6 rovná se 62. Tak. A 62 minus 7 rovná se 55. Tak, takhle by to podle mě mělo logiku a vznikla by logická řada a tím, že jsme doplnili ta chybějící čísla. Fajn. To druhé si zkuste sami. Já jenom rychle zkontroluji to, co jsem vypočítal. Výborně. Možná, že jste postřehli, jaká logika je v té druhé řadě. Pokud ne, nevadí. Vy to určitě zvládnete a vytvoříte logickou řadu doplněním chybějících čísel.